Na střední školy Plzeňského kraje bude letos v září nastupovat 4100 žáků a studentů. Ve velké většině se opět chystají na maturitní obory, a to i přesto, že po zručných řemeslnicích a šikovných dělnicích je stále větší poptávka. Hlavně na západě Čech se navíc naplňuje pravidlo, že řemeslo má zlaté dno a ti, kdo se nebojí práce, si můžou velmi slušně vydělat. Přímo Plzeňský kraj navíc technické obory všemožně podporuje. Je to tak, že zhruba 1500 žáků nám nastupuje do učňovských škol, to znamená do tříletých učebních oborů, a zhruba 2500 žáků nám jde do maturitních oborů. Zájem o řemesla trošku nám roste, protože my tady hodně děláme pro to, aby zájem o učební obory tady vzrostl konkrétně, ale chceme strojnické obory, protože ty jsou poptávány na pracovním trhu, takže my hodně děláme pro to, abychom žáky namotivovali, aby nám žáci nastupovali do těchto oborů. Kraj připravuje řadu motivačních programů, ať už je to přímé financování kroužků pro děti základních škol, které se realizují na středních školách, a tím se využívá vlastně potenciál zázemí i personální zázemí pro žáky základních škol. Pořádáme akce, jako jsou ručičky kraje, kde nabízíme vlastně celý spektrum nabídek škol a studijních příležitostí. Dále také podporujeme žáky vybraných oborů na internátě a tam jim nabízíme 500 Kč měsíčně jako stipendium pro pobyt v internátu ve vybraných oborech. Střední odborné učiliště v Domažlicích je jednou ze škol, odkud odchází žáci v mnoha oborech a kteří se rozhodně nemusí bát o práci. Je to tak, že vaši žáci získávají práci, získávají místa už během studia? Ano, mohu potvrdit vaše slova. Opravdu v průběhu studia žáci v posledních ročnících se dostávají v rámci odborného výcviku právě do firem, do toho reálného prostředí, ve kterém si zkouší, jak vlastně ty praktické dovednosti, zkušenosti, pracovní návyky. Velkou výhodou žáků je to, že pokud jsou s nimi zástupci firem spokojeni, tak už v průběhu studia jim nabízejí i zajímavá stipendia, takže si je jakoby zaháčkují tak, aby potom po vykonání závěrečné zkoušky nebo maturitní zkoušky k ním rovnou nastoupili. Pokud bychom chtěli deváťáky nasměrovat tím nejsprávnějším směrem, o jaké obory je největší zájem? Podle výsledků přijímacího řízení prvního kola, tak největší zájem samozřejmě je o čtyřletý obor mechanika seřizovače, který je zaměřený na obsluhu a programování CNC strojů. Dále o obrábeče kovů, což je tříletý obor, rovněž zaměřený na obsluhu a programování CNC strojů. Dále jsme zaznamenali zájem o obor strojní mechanik a strojního mechanika nabízíme ve dvou zaměřeních, a to na obsluhu lisů pro stěkování plastů, kde máme opravdu výbornou spolupráci a kooperujeme s firmou Gerresheimer Horšovský Týn, ve které se v jejich vzdělávacím středisku žáci učí právě těm vstřikolisům. A dále u strojního mechanika máme zaměřený nástrojař, ve kterých v posledních těch třech letech opravdu roste zájem žáků ze základních škol. Proč jste si vybrala tuhle školu a právě tenhle obor? Tak určitě mě to baví, ráda tvořím něco nového, vymýšlím něco nového, a tady se mi líbilo, když jsme byli na dně otevřený dveří, a je tady hezký prostředí. Škola je velmi aktivní na nejrůznějších soutěžích, pro své absolventy pořádá burzy pracovních příležitostí a zajišťuje jim praxi v prestižních firmách u nás i v sousedním Německu, kde je o šikovné české zaměstnance stále větší zájem. Významná je spolupráce s naší partnerskou školou, kterou máme z Berušole v Chamu, která má pod sebou různé firmy v regionu, nejenom strojírenské, ale samozřejmě i truhlářské elektrofirmy, a v nich se žáci učí. A vlastně v rámci této spolupráce mohou naši žáci konat i odborné stáže v těchto německých firmách, kde si vyzkouší nejenom cizí jazyk, to znamená odbornou němčinu, ale i své pracovní zkušenosti, návyky, a s těmito zkušenostmi potom se rozhodují po vyučení, zda tedy vlastně pracovat v českých firmách či v německých. Takže pokud přemýšlíte o nějaké škole, která by vás poslala rovnou do práce, pokud budete jako děti a chcete vyjít jako dospělí chlapi nebo dospělé dámy, který toho spoustu umí, přijďte se někdy podívat právě sem na střední odborné učiliště Domažlice.